Je to ve chlapeckém stůl, přímo v chlapeckém garde, takže mrkněte na to, jak vypadá parkourové skákání. Budou i tančit. Pozvěte. Takže jedeme na to, parkourové skákání. We'll be right back.
neodrážel. Že se neodrážel jít nikoho. Jde fronta první. Side. Vaše pocity po vystoupení? Jako paráda, jako vaší nám to, no. Znova, no. A někdo poví jako nějak, co, jak to vystoupení, jak jste to zandali? Tak jako, povedlo se, mírný záseky, ale zvládli jsme to dobře. To potřeba si kanát. Skvěle, skvěle. Co kurva? Musíme si to ale. Na frontu. Na kšej. Ještě se jde. Šapák. Nice. Prdne pytel.